if I left any main horse, then you tell your friends and they call your. Takže to já jsem Šira a dnešní video bude TOP 10 českých hráčů ve FIFA 19. Je to moje predikce, takže pojďme se na ní vrhnout. Jako prvního jsem se tady připravil Antonína Baráka. Antonín Barák podle mě dostane velký upgrade, protože hraje tudy nedobře. Hraje často a s Jankem tvořili výborný tandem v minulé sezóně, nebo vlastně té, co byla nedávno, v minulé sezóně, dá se říct, protože teď vlastně začala italská liga, takže já si myslím, že Barák dostane velký upgrade a podle mě bude mít 76 rating. Říkám, je to pouze můj názor, ale já si myslím, že mu hodně zvednout a podle mě bude mít tak 76-75. Jako další je tady Jakub Jankto, jeho velký kamarád, který ale bohužel odešel do Sampdorie pro něj, pro Baráka, tak tady to duo bylo výborné, bylo známé jak v Itálii, tak hlavně i po Čechách, že tady to duo hraje výtečně v Itálii a Janktovi jsem teda zvedl taky rating o 1, protože si myslím, že Jankto je mladý a výborný hráč do budoucna, nejenom pro Sampdory, ale taky pro českou reprezentaci, takže podle mě dostane upgrade o 1. Napište mi do komentářů, jaký si myslíte, že dostane upgrade právě Jakub Jankto. Jako dalšího tady máme Marka Suchého, velkou oporu Basileje, ale taky už přece jenom stárnoucího kapitána taky české reprezentace. Marek Suchý hraje výborné roky v Basileji, ale už si myslím, že věkem je spíš to, že ty ratingy už budou dolů a proto jsem se rozhodl, že Markovi stáhneme o 1 rating, když hraje pravidelně, ale podle mě Marek Suchý půjde o 1 rating dolů, zase do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte vy, jestli právě Marek Suchý dostane down upgrade nebo nedostane. To mě samotného zajímá, takže podle mě dostane -1. Jako dalšího tady máme Daridu. Darida podle mě taky dostane jeden upgrade dolů, protože je často zraněný, teď byl vlastně celou sezonu zraněný. Není tady ještě nějak starý, ale přece jenom si myslím, po tom zranění on nedostane. Buď bude na stejným, nebo dostane down upgrade. Podle mě dostane spíš down, protože říkám, byl zraněný, moc toho neodkopal. Ale to nemění nic za tom, že Darida může být příští sezóně nebo vlastně v téhle o moc lepší a může hrát výborně. Takže podle mě Darida ode mě dostává down upgrade. Jako dalšího tady máme Matěje Vidru. Matěj Vidra u mě dostal asi největší upgrade ze všech hráčů, co tady vůbec mám. Protože Matěj Vidra se stal nejlepším střelencem druhé anglické ligy. A to taky nenechalo úplně klidné manažery, protože takovéhle hráče nekoupit do prvoligového nějakého týmu v Premier League, prostě prvoligového, to by bylo divný a Matěj Vidra bude hrát v Premier League, dostal ode mě 7 upgrade, podle mě dostane prostě takovýhle velký upgrade, jenom kvůli tomu, že odehrál dobrou sezónu a vlastně v druhé anglické a byl tam nejlepší střelec, takže podle mě je Matěj Vidra 77. Napište mi zase do komentářů váš názor na tohoto hráče, podle mě ten upgrade opravdu dostane velký. Jako dalšího tady máme mladíčka Patrika Šika. Pan Patrik Šik, i když neměl úplně moc dobrou sezonu minulou, ale odehrál jí dobře, podle mě, taky byl trošku zraněný, ale teď tu před sezónu střílel co zápas to gol, nebo co zápas to asistence, takže já si myslím, že buď zůstane na 77, nebo se mu o jedno zvedne, podle mě se mu spíš o to nejeden zvedne, přece jenom je to mladý hráč, má toho hodně před sebou, velký talent, takže jej podle mě nemá důvod mu ho schazovat, kdyby mu bylo třeba 30, tak on je ten down upgrade, nebo možná dostane, ale je mladý, má to hodně před sebou a jak říkám, odehrál výbornou předsezónu a i minulá sezóna byla výtečná, nebo výtečná, byl i dost zraněný, ale podle mě Patrik Šik dostane prostě upgrade a říkám, kdyby mu bylo třeba 30, tak zůstane na tom stejném ratingu, ale tady, jelikož on je mladík, je fakt mladinký, tak dostane podle mě upgrade a v dalších letech ho třeba uvidíme na vysokém ratingu, podle mě dostane upgrade. Jako dalšího tady máme dvou upgradeovaného Tomáše Vaclíka. Tohle není asi ani o čem, tady není o čem diskuze, Tomáš Vaclík je v nejlepších letech, takže přemýšlel jsem, jestli mu nemám dát už 80, ale tak jsem uvažoval, nakonec jsem se rozhodl pro 79 a je to asi jasné. Vaclík se přesunul z Basile do Sevě, kde se stal jedničkou odchodu Rika, takže Tomáš Vaclík, tady asi není o čem, možná bych si zasloužil 80, ale tu jsem si nechal pro jiné a podle mě kvalitnější hráče, ale Tomáš Vaclík samozřejmě je jeden z nejkvalitnějších hráčů vůbec české národnosti. 80 ode mě schytal Pavel Kadeřábek a to proto, protože Pavel Kadeřábek
je stavební kámen a jeden z nejlepších hráčů Hoffenheimu. To taky přinesla, jestli se nepletu, pětiletá smlouva do roku 2023. Pavel Kadeřábek podesal Hoffenheimu. Takže podle mě tenhle ten hráč dostane upgrade na 80. Troufnu si říct, že podle mě je to tak na 90%, že opravdu tento upgrade dostane. Za první Hoffenheim bude hrát Ligu mistrů a Pavel Kadeřábek měl na tom velkou zásluhu. Takže podle mě nejlepší český hráč v poli byl Pavel Kadeřábek pro minulou sezónu. Můžete se mnou oponovat, možná to byl Matěj Vidra, ale Pavel Kadeřábek říkám, 80 je jasná. Jako druhý největší rating se stává Jiří Pavlenka, byl vyhlášený nejlepším hráčem Werderu Brémy a taky držel Werder nad vodou, tak jako Pavel Kadeřábek tahal Hoffenheim, tak tady si myslím, že Jiří Pavlenka držel Werder, měl neuvěřitelné reflexivní zákroky, já myslím si, že o tomhle tom golmanovi ještě hodně uslyšíme, je mladý, dostal ode mě upgrade, je možné, že třeba v příští FIFA dostane zase o dva víc. Byl bych za to velice rád a napište mi zase váš názor na tohoto mladého golmana do komentářů, myslím si, že Jiří Pavlenko oprávněně dostal 80. A teď už asi není ani o čem spekulovat, kdo by mohl být nejvíce hodnocením hráčem ve FIFA 19 a je to opět česká golmanská legenda Petr Čech a Petr Čech ode mě dostal down upgrade. I když Petr Čech chytá poslední zápasy dobře proti City i proti Chelsea, chytal fakt fantasticky, tak bohužel dostal upgrade a to proto, protože to je věk a většinou hráči nebo lidi z EA jsou zvyklí prostě hráčů s vyšším věkem schazovat ratingy, tak to myslím, že bude i u Petra Čecha, ale i tak 85 Petr Čech si myslím, že je výborné hodnocení a doufám, že Petr Čech na této 85 se zůstane i pro příští sezónu, protože si myslím, že na to tenhle ten golman má. A to by bylo k dnešnímu videu úplně všechno, já doufám, že se vám tady ten novej typ videí líbil, pokud určitě zanechte like, zanechte odběr, zanechte komentář, napište mi, co si o tady to myslíte a budu fakt moc rád, když se podíváte do popisku na můj Instagram a na můj Facebookovou stránku. Napište mi názor na tenhle ten typ videí, top 10 různých hráčů, predikce a tak. A to bylo tak nějak všechno, děkuji, že jste se koukali, mějte se a čau.